Nejen aerobik, ale také cvičení bosu je součástí zimní přípravy fotbalistů 1. FC Brno. Jde o cvičení, při němž trénujete svůj balanc a rovnováhu s použitím zvláštní balanční pomůcky, připomínající rozpůlený míč. Fotbalisty si vzala do parády cvičitelka Hana Bubníková, mimochodem dcera brněnské sportovní legendy Vlastimila Bubníka. Tak bosu to je balanční plošina, která vlastně vypomáhá vůbec ke koordinaci vnitřně svalové a mezisvalové, takže je to vyloženě trénink pro kondiční trénink pro fotbalisty, kde jsme se snažili využívat vůbec kombinace, které se dají potom dát aplikovat přímo pro fotbal. Tady ta balanční plošina je výborná vůbec pro zpevnění celkově těla a vůbec taky v rámci rychlosti a vůbec té balance, kterou vlastně oni potřebují ve fotbale. Můžu si přiznat, že trénuju volejbalisty, měla jsem vlastně i Kometu, basketbalisty a vždycky byl dobrý ohlas, jo, že to nějakým způsobem nějak vycítili, že buď byli rychlejší nebo byli menší zranění a tak dále. Je to dobrá pomůcka. Ke konci hodinového cvičení většina borců očima posouvala hodinovou ručičku, aby už byl konec jejich trápení. Tak určitě je to výborný na zpevnění a žádná sranda, je to docela namáhavý. No tak jak se na tom dlouho běhá, třeba 5 minut na tom v kuse běháte, tak to už se nedá vydržet, to už lítka odchází. Já radši asi aerobik, no to je spíš takový lehčí než tohle. Ani Marek Heinz se v minulosti z bosu nesetkal, přestože působil v Německu, Francii nebo Turecku. Není to žádná sranda, prostě člověk se u toho neskutečně spotí a člověk mi nevěřil, že takováhle sranda může dát člověku pěkně do těla. Já úplně nevytrpím, když máme takovýto posilování nebo to protažení, tak to je úplně nejhorší. Cvičení bosu využívají jako tréninkový doplněk i další brněnští sportovci, ale fotbalistům to údajně jde nejlépe. Každý sport potřebuje svoji vlastní speciální cviky, tak jsem chtěla říct. A myslím si, že zrovna teda fotbalisti jsou nejšikovnější.